OK, dneska si ukážeme, jak zaručeně zrychlit váš počítač pomocí takových mých 5 typů a triků, díky kterým váš počítač bude rychlejší, bude výkonnější, bude lépe zvládat hry a bude prostě lepší. Jako první takový tip si odstraníme zbytečný soubory, který se automaticky ukládají do systému Windows a akorát zatěžují počítač. Takže si otevřeme takhle tady tu aplikaci spustit, ta se spouští Windows Key a R a do toho otevřít napíšeme procento, temp, procento, máte to ještě v popisku napsaný. Dáme tady OK a zde si můžete všimnout, že je spoustu složek a souborů. Tady ty složky a soubory jsou vlastně zbytečný data, který si počítač automaticky uložil, takže si jednoduše všechny označíme a odstraníme. Opravdu to u některých počítačů může být klidně až 50 GB, jako jsem já měl například před rokem. Momentální situaci k tomu okolo, myslím, že 1 GB, záleží, jak často to děláte. Takže doporučuji to dělat třeba jednou za měsíc, protože tady to jsou opravdu složky, které nejsou vůbec nějak potřeba, a doporučuji tu mazat, protože to akorát zabírá paměť a zatěžuje to počítač. Jako další tip si ukážeme, jak změnit napájení vašeho počítače. Takže znovu půjdeme do téhle dolní lišty a zde napíšeme ovládací panely. Nebo stačí, že napíšete panel, ono to automaticky vyhledá. Klikneme takhle na to a spustí se nám takovýhle menu nebo nastavení. Zde půjdeme teda do systém a zabezpečení, je to takový štít, klikneme na to a zde musíme jít trošku dolů a kliknout na možnost napájení, je to taková baterka. A zde si můžete všimnout, že už jsou dvě možnosti. Buď je tady rovnováha, anebo vysoký výkon. Ten vysoký výkon jednoduše znamená to, že hry poběží na více FPS, protože počítač automaticky preferuje výkon nad spotřebou, takže pokud máte například notebook, tak to bude brát více energie. Pokud máte stolní počítač, tak to bude brát více energie ze sítě, to už je na vás. Ta rovnováha znamená to, že automaticky to šetří baterku a nedoporučuju. Takže pokud jsi hráč, tak musíš mít prostě zaplý vysoký výkon, protože to opravdu ovlivní FPS ve tvých hrách a opravdu se to projeví. Tohle je docela důležitý bod, takže pokud jsi hráč, tak si to nezapomeň zakliknout, aby si měl více FPS. Jako další tip mám tady defragmentovací disky. Je to opravdu tip, který hodně pomáhá a zjednoduší defragmentaci, znamená to, že přepíše některé soubory a uspořádá je tak, aby byly za sebou, což znamená, že samozřejmě ty aplikace a ty hry poběží rychleji, protože se to nemusí přázovat. Pokud chcete vidět víc, tak máte v popisku odkaz to defragmentace. Takže to uděláme jako předtím, klikneme na dokumenty, na tento počítač a zde si vybereme jakýkoliv disk, který chceme, zase na ně klikneme, dáme tady vlastnosti, klikneme na nástroje a zde už máme možnost optimalizovat a defragmentovat jednotku. Takže klikneme na to optimalizovat a vybereme si disk, který chceme. Zase si můžete všimnout, že třeba u toho SSD, co už má napsaný, je třeba optimalizovat, protože poslední jsem dělal asi před půl rokem. Takže jednoduše kliknete na to optimalizovat a ono to krásně uspořádá ty soubory, takže celý systém poběží rychleji. U toho SSD to trvá poměrně krátce, nicméně u toho harddisku to trvá o něco déle, protože samozřejmě tam je disk, který je reálný, to SSD je virtuální, takže si musíte připravit na to, že to trvá o něco déle. Takže například tady harddisk, kde mám uložený hry, se opravdu vyplatí to dělat třeba jednou nebo dvakrát do měsíce, já to osobně dělám vždycky poté, co nainstaluju nějakou hru, protože se to krásně přepíše tak, jak já chci a celá ta hra prostě běží rychlejc, takže dáme takhle optimalizovat, než to začne analyzovat a potom začne defragmentace, jak jsem říkal, trvá to u těch harddisků o něco déle, jak u těch SSDček. A můžu vám zaručit to, že ty hry opravdu poběží rychlejc, protože se budou rychleji načítat textury a prostě ta hra bude svižnější. Jako další tým mám tady znovu nepotřebné složky, které akorát vzpomenou počítač, že znovu spustíme tady ten program spustit, zase Windows Key a R. Do toho otevřít napíšeme prefetch, máte to samozřejmě napsaný v popisku, klikneme na OK a zase si můžete všimnout, že je spoustu složek a souborů, které jsou zase k hovnu. Jak jsem říkal, čím častěji to děláte, tím méně toho tam máte. Jestli to děláte jednou za rok, tam to budete mít úplně extrémně a je možno, že to budete mít třeba až do 10 GB a to už je opravdu znát. A navíc ty složky jsou některé zapnutý na pozadí, takže to zpomaluje vás počítač, takže nezapomeňte to takhle dělat třeba jednou, dvakrát do měsíce. A jako poslední mám tady takový rychlý tip a to je zapnutí herního režimu, který nabízí přímo Windows, takže přejdeme takhle do nastavení. Zde už by se měla nacházet kolonka hraní, takže na to klikneme a zde když přejdeme dolů, tak už je možnost herní režim. Já už ho mám teda zaplay, takže pokud to nemáte zaplay, tak si ho zapněte. Opravdu to hodně pomáhá, protože to automaticky vypíná nepotřební aplikace, které jsou na pozadí a tím teda více zbývá procesoru a RAM na tu hru, kterou vyhrajete, a což znamená více FPS. Nicméně to je z tohle videa tak vše. Věřte, že těch triků a různých rad je spoustu, opravdu hodně a chtěl bych s tou udělat takovou sérii, pokud se vám to bude líbit, tak s tou určitě udělám sérii, takže když tady dáte třeba 200 lajků, tak někdy natočím druhý díl, nevím sice kdy, ale to je jedno, takže 200 lajků natočím další díl a vyzkoušejte si to, protože to opravdu pomáhá, mě to zrychlilo počítě třeba tak o 50%, musím se opravdu přiznat, že to je bomba. Nicméně to tak vše, zanechte like, odběr, mějte se do členství a soutěž už se skončila, čus.